Ahoj lidi, já jsem Jarda, dneska budeme pokračovat ve hře Portal 2. Tak co tu máme? To máme jako nějakou stu, zeď. My se potřebujeme dostat... A my se ní? Nahoru. Tamhle nějaký tlačítko, nebo ta. Ne. My se musíme dostat sem. Asi. Au. Tak, co sám kde otevřelo? Teďka... Ne, tam ne. Zkusíme to. Jo, že by? Ne. Takhle si krásně dokotrcáme tam. Ještě ne. Jo, to už by stačilo. Dáme se na to, mají pinač. A my se musíme dostat... Tam vlastně neprojdem, co? Projdem. Tamhle východ. No, tam je nějaká taková ta... Ne? Není? Co? Tak znova. Jsme se dotkli toho modrého pole, ty stěny. Jo, tamhle je. Takže my. My si zkusíme tamhle takzvaně skočit. Jo. Oh, in case you got covered in that repulsion gel, here's some advice the lab boys gave me. Do not get covered in the repulsion gel. We haven't entirely nailed down what element it is yet, but I'll tell you this, it's a lively one, and it does not like the human skeleton. Tak, co si pro nás zase připravili? All these science spheres are made of asbestos, by the way. Keeps out the rats. Let us know if you feel a shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping. Because that's not part of the test. That's asbestos. Good news is, the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency of 44.6 years. So if you're 30 or older, you're laughing. Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta. Plus, you forwarded the cause of science by 3 centuries. I punch those numbers into my calculator, it makes a happy face. Takže ty by musel asi skočit. Bacha, ty spadneš do vody. Ne, nepadej. Tady to nepůjde. Jo. Tamhle. Dáme nějaký tlačítko. I like your style.
You make up your own rules, just like me. Bean Counter said I couldn't fire a man just for being in a wheelchair. Did it anyway. Ramps are expensive. Takže tady máme nějaký tu výpust s tím Glenn. Takže my to si radši tam přestěhujeme. No ale nějaký to smysl tady bude mít ten křížek. Takže. Ještě? Co je, nechceš reagovat? Teď je také celý ta zóna poblíhem. Uvidíme, co to udělá. A to je špatný. Musíme tady celý, asi tady budeme skákat. My si musíme asi dostat tam nahoru. Takže nic, takže to zkusíme takhle. Tady to celý takzvaně poblíjen. A teď jsem modrý. Uvidíme, kam se bude muset šoupnout. Celý to tady potentujem. Co to? Takže nic. Celý to tady uděláme z toho modrý ptáky. Tamhle. Možná zkusíme i strop. No. Tak, nemá to. Se dostanem tamhle. Jo. Ale že si musím dostat taky tamhle. Vlastně... Au. Dobrý. Takže teďka se... dostaneme tamhle. Jdem dál. My se musíme dostat tamhle, ale my jsme něco zapomněli. Takže musíme zpátky. Jo, tady. Co tam máme? My máme... Tam dáme oranžovou a tam dáme modrou. Jo. Zkusíme to tamhle celý takzvaně poblít. Co to? Jo.
A teďka... Snad se nám to povede. Ale povedlo. Ty paráda. No, co tu máme? Jo, tam je ta naše testovací dráha. Takže jeden dál. Tak, co jsi pro nás zase připravil, chlape? Takže, tamhle parála ten gel. Zkusíme tady to. Ale tam ta voda se mi nelíbí. To musíme nějakou tu budu takzvaně. Jo, tamhle, jo? Jasný. Takže znova. To zkusíme celý takzvaně poblit. My se musíme dostat tamhle k tomu tlačítku. Tam tu vodu ta za ně vypnem. Jo. Takže se zkusíme na za ně hopsnout. Ne. Tak se tam hopsní. Jo. To se povedlo. Ale my teďka máme vlastně... Moc času nemáme. Ajaj. Potvora. Takže znova. Jo. Vyšlo to. All right, this next test may involve trace amounts of time travel. So, word of advice, if you meet yourself on the testing track, don't make eye contact. Lab boys tell me that we have to stop down and nahoru. Forward and backward. So, do both of yourself a favor and just let that handsome devil go on his business. Si připravit. Tazvané nějaký ty podmínky. Zadníš. Ne. Tam to háže. Tam je to docela zbytečný. Tak, tam už to je celý zapácaný, i když zbytečně, asi. Tak, ne, sakra. Tak si zkusíme ještě tady oplácat tuhle stěnu. Protože asi... Jasně. I pak skočíme vzhoru. Vzhora dolů. Tamhle druhým portálem skočíme tam. A tam. Takže zkusíme to. Cože? A znova. Dobrý. Takže... No, tamhle. Že by? Jo?
Jo, tudy nahoru. No tam asi už tak nepůjdeme, je? I když asi jsme něco nezapomněli. Nevím. Tam máme modrý portál a my to zkusíme. Nic? Jo, ne. Takže tam je žlutej, teďka... Jo. To skoro šlo. Tamhle. A další si uděláme... Musíme to. Jo. Takže my se musíme dostat tamhle východ. To je nějaká... Co? To nefunguje. Co? Jo. Musíme to. Zas to je všechno takzvaně polejem. Jestli se to podaří. Tady z vrchu. Všechno poblít. Úplně všechno. A budeme se skákat. Tady ne. Co? My se... Tyjo, tam mají sklo. Tak to musíme i nudy. Tam mají všude sklo, potvory. Zkusíme to. Jo. Jo, rozbij to. Dobrý. A je, nikam kosko neutíkej. Sakra, potvoro. Neutíkej. Jo. Ne. Co děláš? Jakmile tě člověk pustí, ty potvoro. No nic. Ta kostka se snad zbláznila.
zkusíme ji. Taky zkusíme umejt. Protože... Tak, milé... Je modrá, tak skáče jak stepní koza. Dobrý. Tak kam to ještě, to musíme tady. A jakom se dostali na tu plošinu. A opět my musíme asi zřejmě tam do kusku dohnat. A iba modrá. Tak co? Jo. Dobrý. Tak jdem dál. Congratulations! The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science. As founder and CEO of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not going to release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there'll always be a limo waiting for you. Say goodbye, Carolyn. Goodbye, Carolyn. She is a gem. No nic. Tady to ukončíme a u dalšího videa z portálu 2. Ahoj.